Ahoj, já jsem Jáchym z VR Car Fans a tohle je nejlevnější BMW s šestiválcem a v M-paketu, které se na českém internetu dalo koupit. Auto bylo vyrobeno v roce 2002, pod kapotou má klasickou řadovou šestku s označením M54, obsahem 2,2 litru a výkonem 125 kW. A takhle vypadá po 372 tisících kilometrech. To je vybavené kompletním originálním M-paketem, černou stropnicí, sedačkami v Alcantaře a hlavně LPG systémem Prince. Instalace takového systému údajně vychází tak na 45 tisíc a mě celé auto stálo 55 tisíc. Takže jak asi tušíte, nebude to úplně bez problémů. Předně je třeba vyřešit korozi. Auto začíná hnít na klasických místech, kde 46 hnijou. To znamená páté dveře, kolem zadních světel, zadní podběhy a samozřejmě i trochu ze spodu. Ani ty dveře už nejsou v top stavu. Co se týká motoru, tak ten táhne velice hezky a plynule, ale má dost netěsností okolo výka ventilů a pravděpodobně také okolo olejové vany. Spotřeba oleje je zatím velká neznámá. Původní majitel tvrdil, že to sežere tak 1 litr na 10 000 km, což by bylo ještě v normě. 250 km od koupě se také rozsvítila kontrolka motoru, diagnostika hlásí chybu na jedné z lambda sond. Po vyresetování se už ale chyba nevrátila. Zatím. Když už jsme u té spotřeby oleje, tak dalším problémem je diferenciál, ze kterého teče olej. Někdo se ho pokusil docela amatérsky opravit, je ničím opatlaný, ale olej z něj stejně teče. Zatím nevím, kolik oleje tam zůstalo a jestli má smysl ten diferenciál opravovat nebo ho vyměnit za jiný. Správně nefunguje ani zánovní váha vzduchu, která na diagnostice stále vyhazuje chybu. V zadní části výfuku je značná netěsnost a po nastartování se vždy rozsvítí oranžová kontrolka oleje, což v tomto případě značí pouze vadné čidlo. Asi jste si všimli, že to auto sedí docela nízko. Tady se mi sotva vejdou prsty. Je to tím, že podvozek je stavitelný, AK Street od FK Automotive. Je to jeden z nejlevnějších podvozků, který můžete na E46 sehnat. Na druhou stranu, já jsem příjemně překvapen, jak se to auto řídí, ten podvozek neodskakuje a celkově to není vůbec špatné a zároveň to není tak tvrdé, jak to vypadá. Problém toho podvozku je spíš jeho stav, jak vidíte. Tadyhle je to níž než na té druhé straně, to znamená, že pravděpodobně tlumič nebo unavená pružina a podvozek tak budu muset celý udělat. Problémem je taky jeho výška, kdy nejsem schopen přejet sebe menší hrboly nebo nájezdy ke garážím. Třeba včera jsem se snažil najet ke garáži a tohle jsem urval z předního nárazníku. A jsem docela rád, že jsem ho tam nenechal celý. Zatím nevím, jaký podvozek budu na auto dávat, takže jestli někdo máte tip na kvalitní podvozek přibližně ve výšce M-paketového, napište mi to prosím dolů do komentáře. Díky. A je tam ještě jedna věc, co je na podvozku špatně, a to je zadní nápravnice, která je dost ohnilá a nevím, jestli se nebude muset také celá vyměnit. Co taky příliš nefunguje je stahovačka řidiče, která už je dost unavená. To je ale záležitost 800 a nepovažuji to za velký problém. Jen někdy tomu oknu musíte nahoru trochu pomoci. Po otevření kapoty jsem si také všiml, že tyto šrouby, které drží blatník, nejsou originální. A ani to slícování není 100%. Takže blatník byl dost možná měněn nebo minimálně lakován. Každopádně něco se s ním dělalo. Čeho si také můžete všimnout je zde prasklá M-paketová mlhovka, kterou se někdo pokoušel slepit nějakým vteřinovým lepidlem. Já nevím, jestli byl předchozí majitel fanoušek BMW, ale rozhodně do auta moc nechtěl investovat. Co se týká interiéru, tak ten je ve velice dobrém stavu. Je sice klasicky trhlá sedačka řidiče a zničené ovládání hlasitosti rádia, ale jinak je všechno v pohodě. Ta černá stropnice z M-paketu je super. Krásné černé interiérové lišty. Z výbavy mi tady chybí akorát parkovací senzory, střešní okno a elektricky ovládaná okna vzadu. Další investicí, která mě čeká, i když to je trochu spotřebka, jsou pneumatiky.
Všechny, co tam aktuálně jsou 245x40 z roku 2007. Auto zatím prošlo pouze úvodním servisem v podobě nového oleje v motoru, nového oleje v servu, čímž ztratilo značnou část v odporu řízení a dal jsem také nový vzduchový filtr a nový kabinový filtr. To je zatím ze servisu všecko. Celkově mě s tímto servisem a povinným ručením auto vyšlo na 62 tisíc. No a to je za pojízdnou E46 v M-paketu a šestiválci, ještě k tomu v plynu, to je dobrá cena. Takže já budu rád, když mi řeknete, jestli si myslíte, že jsem koupí tohoto auta, mé již třetí E46, udělal další blbost, anebo dobrý obchod. A teď se můžeme jet konečně projet. Co se jízdy týká, tak já můžu říct, že mě to auto velice příjemně překvapilo. Překvapilo mě zejména tím motorem. Myslel jsem si, že 125 kW, nějakých 170 koní, ještě s plynovou maskou, mi nebude stačit. Na druhou stranu to, jakým to auto ten výkon dávkuje, je velice příjemné. Ten nástup je plynulý, schválně si podřadím, a velice příjemný. A do toho ten zvuk je s tím sériovým výfukem. Wow. Nejede to sice nějak zběsile, ale dostatečně. A přesně o tomhle je ten řadovej šestiválec. Tohle je symfonie. A ta symfonie funguje, světe div se, i po 372 tisíc kilometrech. Neuvěřitelný. Pro mě neuvěřitelný. Takže jestli chcete vědět, jaké opravy se na tomto autě budou dělat a kolik to bude stát, tak nezapomeňte dát subscribe na náš kanál. Čau.